Tak dobrý den, vítám vás u nahrávání videa vymalováno za měsíc duben. Tak, první, co tady máme, tak tady máme podle čísel a jdeme na to. Já se jenom podívám, ne, tady je to tenhle ten. Tady máme první a jsou to aquamarkery, další, já tady jedu po pořadě, takže tady se nebudeme zdržovat, to je taková jenom oddychovka. Tak to je další a to jsou taky aquamarkery. Tady máme pastelky Deco Time Action. Tady máme aquamarkery. A to je všechno. Jo. Tak. To máme Beautiful Patterns. Tak další, co tady máme na měsíční omalovánky, každoměsíční omalovánky, pardon. Tak, to je tady ten jeden. Cleanse a jsou to pastelky Dedra. Pastelky Dedra a zlatá polikolorka. To je jeden obrázek, tady jsem nestihla teda 3 obrázky, tady jsem udělala jenom 2 a je to tenhle ten obličej. Takhle, jak to vidíte. A jsou to taky Dedra pastelky. To je starý obrázek. Tak. To je zlatá kniha, která je každoměsíční. A další každoměsíční je Country Charm. Tady jsem před chvilkou dodělala obrázek, takže tenhle ten jeden je Dedra Líh a Hybrid Dual Pentel. A ten Hybrid Dual Pentel bude tady v těch, tady takhle na těch, na tom obruse. Tady mám další. A to jsou Dedry a metalické brutfúnery. Ani nevím, kam jsem ty metalické dala. Aha, na ty nábytek, už to vím, tadyhle na ty. Tadyhle. Ale jinak teda z větší části jsou to Dedry. A ještě jeden jsem tady dělala. Tadyhle. Ten jsem dokončila dneska. A to jsou Dedry a Hybrid Dual Pentel. A ten Hybrid Dual Pentel je vlastně tady jenom na těch písmenách. A jenom na těch písmenách. Tak. Takže takhle to je další. Country Charm. A další na dodělání jsou dudlici. A tady máme musím to trošku posunout, jinak se sem nevejdu. Tady máme takhle. A dám trošku vejš. Tady máme Dedra a pozadí křída. Další, co tady máme, jsou aquamarkery a bílá gelovka.
Další, co tady máme, fixy a markery a pozadí křída. Poslední máme Dedra pastelky. Tak. Tady se mi podařilo udělat 4 obrázky v dudlíkách. A to jsou všechny, co jsem měla každoměsíční. Tak, další. Teď tady máme omalovánky na měsíc duben. Tady jsem teda udělala jenom jeden obrázek, dvoustránku. Takhle. Tu jsem dodělala včera. A jsou to Dedra pastelky Hybrid Dual Pentel, ale tady na tom jednorožci. Na tom je bílej akryl, růžová Dedra. Nejdřív tam byl hnědej, takhle hnědá. To se mi nelíbilo, protože jsem zapomněla, že to je jednorožec. Tak jsem to všecko zgumovala. No hrozný. Nakonec teda dopad takhle. Takže tady jenom jeden obrázek. A půjde do poličky. Další, co tady máme, Firelandia. Se omlouvám za toho našeho křiklouna, jestli ho slyšíte, ale to mám zavřený dveře a stejně je slyšet. Takže tady máme jeden obrázek. Pastelky Dedra, pozadí křída a měli jsme to společnou výzvu s Leonou Moráňovou. Tímto ji zdravím, Leo. Další obrázek. Mi to tady nejde. Máme Dedra pastelky a pozadí křída. Já vás můžu dát klidně na tohleto kousek níž. I když máme poslední obrázek, no to je jedno. A tohle je poslední trojka. Dedra pastelky a měli jsme to taky výzvu s Leonou Moráňovou. Takže ještě jednou, papá Leo, papá. Takže to je Firelandia. A tady máme Menuet. To jsme měli taky s Leonkou. Tohle to jsem měla teda sama. Tohle tu úvodku. A jsou to Dedra pastelky. Přemýšlím, jestli je tam použitý někde, možná trošku lihu, že tam je použitýho. A pak jsme měli s Leonou tenhle ten obrázek společný. A to bylo Dedra pastelky Zlatá gelovka a Hybrid Dual Pentel, myslím, že tady taky byl zapojený někde. Ne, a to jsou nějaký fixy nebo něco takového. Jo, a Hybrid Dual Pentel je tady taky. To blejská. Tak to byly jenom 2 obrázky. No a poslední, co tady máme, Johanu. Tady mám taky jenom 2 obrázky. Takže takhle dvoustranná. No, ale já si šikovná nenapsala, s čím to mám. Moment, já se podívám chvilku, vydržte.
Doufám, že to budu mít napsaný v sešitě. Ale vím, že to budou dedry a pozadí křída. Určitě, jo. To je nic jiného. Já jsem nedělala. Jo, takže dedra a pozadí křída. Tak to je jeden. A druhý obrázek je hned ten následující. A jsou to jenom dedra pastelky a někde občas líh asi tak jako nějak na rozmytí. Takže to jsou dva obrázky. Tenhle měsíc jsem jich moc neměla, já se vám podívám. Já jsem si to teda ještě ani nespočítala, abych vám pravdu řekla. 23. Já si takhle vedu takovejhle sešit a tam si to vlastně píšu, jestli vás to zajímá, nevím. Takže teď mám vlastně tady na květen už připravený. Takže takhle mám prostě od ledna. Takže tady mám 23 obrázků. Tak a teďko si s vámi vylosuju pastelky a omalovánky. Ale jelikož mám iPhone a neumím dát dohromady 2 videa, protože tady nemám žádnou tečku na pozastavení, tak vám pak s těma omalovánkama, co vyberu, ještě nahraju pastelky, které si vylosuju. Takže teď si vylosujeme nejdřív. Já si jenom tady takhle na to, ten sešit, abych si nevzala další. Vylosujeme si omalovánky. Mám tady takhle v té krabičce. Samozřejmě tyhle ty omalovánky, co jsem teď měla, takže ty si losovat nebudu. Doufám, že teda mě... Takže si dáme 5 omalovánek zase. Kolik tady máme? 2, 3, 4. 4? 4. 4. Takže dáme si 5. Tak, 1, 2, 3. Zkoušela jsem to i přes ten mobilu, ale tohle to se mi zdá takový lepší. 4. Dáme 4, protože bych si chtěla vzít tu novou omalovánku jednu, co mám. Takže, ale to vám pak ne, dáme 5. Dáme 5. Tak. Takže to máme omalovánky. Tak, se na to podíváme, co tady máme. World of Flowers. To je Johana, ty kytky, který teda jako já nemusím, ale dobře, budíš. Vylosovala jsem si to. Bude to. Pak mám úžasné obrázky Pixle. Tak to teda nevím. No, tak dobře, tak. Pak máme lištičky Bowlies. 5. Coloring Book Action. Tvrdé desky. Ani nevím, který to je. Tak to teda taky nevím.
Winter miniatury zimní. Zimní teda opravdu nebudu tentokrát jako vymalovávat, takže si tady šáhnem ještě na jeden. Tak jsem si vytáhla tady nějaký jeden. 125 patterns. Tak ty tady už jedny mám, tak ty taky teda zrovna ne. Tak. Fantasy Interiéros, ty jsem zrovna chtěla si vylosovat, takže ty beru. Uvidíme, jak se s nima popasuju. Takže dáme si tyhle ty 2, 4, těch 5. No. Takže já si budu najít omalovánky a pak se k vám vrátím s vylosování pastelek. Takže hnedka jsem zpátky. Tak, jsem tady zpátky a mám tady omalovánky, co jsem si teda vylosovala na měsíc květen. Tak, tohle to dáme na stranu. Jo. Tohle to dáme taky na stranu. Tak, takže tady máme tady ty lištičky. Tohletu omalovánku. Podívám se, kde to máme nějaký květen. Nebo nějaký léto. No. Uvidíme, co dáme dohromady. Takže to je omalovánka, kterou jsem si vylosovala na tento měsíc, na květen. Pak jsem si vylosovala tuto. Tuto novou, díky myšce, jsem si ji objednala. Fantasy Interiéry. Takže jsem zvědavá, jak se s ní poperu. Uvidíme, zkusíme. Pak, co jsem nevěděla, to je tadyhle ten z Actionu. Tady ten coloring book, je to v tvrdých deskách. To už mám doma, ani nevím jak dlouho, ale hodně dlouho. A řekla jsem si, že bych tady mohla, protože tady je dobrý papír, takže bych tady mohla zkusit akvarel. Takový nějaký obrázky tady jsou, takže si asi taky něco vybereme. Nevím, jestli pojedu po pořádku, i když po pořádku jsou tady takovýhle ty, tak to ne, to po pořádku asi nepojedem. Protože jsou tady takové tapetovky, takže bych možná začala nějaký takovýhle. No, uvidíme. Něco si vybereme. A pak tady máme tu naší Johanu, kterou beru měsíc co měsíc, ale vždycky strčím zpátky do poličky. Protože já nevím, já prostě na ty kytky asi jako ráda je vymalovávám, ale tak snad něco dám. Už tady pár obrázků mám. Nevím, jestli pojedu. A možná, že pojedu ze začátku. Od začátku. Takže bych něco dala. Tady nějaké obrázky už mám hotový. Takže se do ní pustím už teda. No a pak tady máme ty úžasné obrazy pixle. To teda jako vůbec netuším. Jsou to takovýhle obrázky tam. Vy si to vidíte všechno.
Myslím, že už tam něco mám. Tady mám jeden hotový, takhle. To je pastelkama. Pak mám tady ještě jeden, to jsou fixy. A tím jsem asi skončila, mám pocit. Že jiný tady nemám. No, tak se do něčeho pustím, do jednoho asi. No. Tak jo, tak nějaký si vyberu, takže úžasný obrázky. Takže to jsou, co si beru na květen, plus ještě tyhle ty každoměsíční. To znamená dudlíci, Country Charm, který chci dodělat, dudlíci, který chci dodělat, zlatou knihu, kterou bych eventuálně, no, sranda. A paterny, který bych chtěla taky dodělat. Neříkám, že dodělám tenhle měsíc, ale možná, že příští by se mi mohlo podařit. Tak a teď tady mám, že si vylosujeme pastelky. Takže si vylosuju nějaký pastelky, ani na to nekoukám, takže si tady vezmu tyhle ty třeba. Tak. Art Xky. Takže na tenhle měsíc budou pastelky Art X. Mám tady všechny, co mám takový větší, nebo větší sady. Takový ty po těch 5 kusech nebo 4 kusech to ani sem nedávám, takže moc jich nemám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pastelek. Sad. A pak mám takový ty zbytky, co mám třeba po 10, nebo takový ty nějaký, co jsem si kupovala na zkoušku. Takže na měsíc květen pastelky Art X a omalovánky každoměsíční. Tak. Tak, tyhle ty jsou na každý měsíc. Takhle. Tak. A když se sem nevešla, tak to musím... A tyhle ty jsou na měsíc květen. Samozřejmě, když bychom měli s Leonou nějakou výzvu, že si vezmu ještě nějakou jinou omalovánku, ale tak, to bych vám řekla až. Tak a to jsou tyhle ty, co si beru teď konc na měsíc květen. Takže to je všechno. Přeji vám krásný květen, krásné malování a snad se někdy uvidíme u nějakého videa. Děkuji a nashledanou.